Upozorňujeme cestující, že tento vůz pokračuje do vozovny přes zastávky. Upozorňujeme cestující, že tento vůz pokračuje do vozovny přes zastávky.
Thank you.
do práce. Příští zastávka Tylova. Příští zastávka, centrální autobusové nádraží Husova.
kontrola. Příští zastávka. Urad bude. Příští zastávka Zimní stadion.
zastávka Průmyslová. Zastávka Gigant. Zastávka na
zastávka u Luny. Zastávka, sídliště Bory.
Zastávka u Luny.
Příští zastávka. Upozorňujeme cestující, že tento vůz pokračuje do vozovny přes zastávky. Upozorňujeme cestující, že tento vůz pokračuje do vozovny přes zastávky. Zastávka Technália. Zastávka. Upozorňujeme cestující, že tento vůz pokračuje do vozovny přes zastávky. Příští zastávka, nákupní centrum Horská pole.
Upozorňujeme cestující, že tento vůz pokračuje do vozovny přes zastávky Jižní předměstí. Thank you.
pokračovat.